Jo, největší distrakt na metodu učení se matiky. Jo, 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 hejného metoda, není to jistota, ale je to nehoda. Teď nejdeme rýmovat, ale jdeme disovat. Jo, low, maniak se vrací, hodně dětí tady zvrací, ale maniak se neobrátí. Jednou jsem že omylem, že královně hovno, za to se vám omlouvám, paní královno. Taky máme ve třídě želvu, ale já se toho bojím. Ale v CSku nejsem žádnej vojín, abych se učil nějaký egyptský dělení. Nemyslím si, že nám to nějak pomůže, nedělej si ze mě srandu. Jsem jenom Evropan a nic dalšího, jo. To, že jsi smysl, že to budem hrozně milovat, tak to si pochyboval, nemáme tě rádi. Hrozně se to z mé hlavy ztrácí, uza, hrady, jo. Tak hrozně štěstí u vzdělání těch tupých žáků, ubožáků.